Jo. Kurva! Mama! Kurva! Do piči! Kurva! Dobre, poviem pokračujem. Počkej, ty nás tady ničil. Jaký debil! Tam dal ten stůl. Ježíš, moje kolínko. Já budu pokračovat bez tebe. Dobre. Ahojte. Já jsem Nikoláš, jsem z Česka, původ Teplice. A to je můj kamarád. Som zo Slovenska a z Pezinka. Dobre, tak dneska vám asi ukážeme, ako funguje škorica. Smíchá kolou, sakra. Pepsi kolou. Bez cukru. A pak tu máme Pepsi kolu, taky bez cukru. A pár mentose. Máte se na co těšit. Tak. Tam lžičky? Lžičky. Ne, to bude. Ja ti to nasypnem do onej, ale dobre, no. Počkaj. Posun stôl. Já si moc na to netěším. No ani ja. Ja ti to tam dopouknu. Máme ještě na zvracení? Ne, to je jedno zvracení. Ne, já postal ne. Na koberec? Tak chceš dát? Ne, nic nemáme, tady 1% nikam vypustíme. Dobre, tak. To je jedno, no. Ideš. Nechceš pro tašku? Ne. Tak jo, fajn. Tak jdeme na to. Zhltni to. Počkaj, ešte. Má asi v sebe 10 gramov škorice. Zhltni to. No. Ježiš, ty idiot! Ježiš, čo robíš? Máš to? Máš to? Zhltni. A. Ešte. Dávaj. Pí. To si ma pošpi... Do prdele! Ďakujem. Teď ty hajzla. Do piči. No do piči. Třeba že na mě. Mám to třeba má. No, ja si láhnem na to. Jo. Vyzeráš jak kokot. Ty si jak kokot. Počkej, se dotřít. Neostaň. Počkej. Moje to ráda stojí. Je, tady to třeba? Nasypni tam, hej, ale neveľa. Keď ťa poklaptám, tak stačí, hej. Počkaj, nehaj, ešte neupratuj. Jen ten kousek, máme na tom kolu, vole. Ať jo. Tak, a nechci to mi tam postavit. Pálí? Dělej pa. Dobrý vola. Malý moment, kámo, se určitý. Ja ti jebem! Mama! Moja hlava, ty vole! Dostal infarkt. Já asi na to jebu.
A já... Co děláš? Pojď se mi tady vypne. Promiň. Dobrý, nám vole. Takže tady to máme nějak, tak asi trochu po to. Máme postel. Bez toho, to je dobrý. Dobrý, vole. Můj bože. Piča, mám úplně po nosu. Já to mám v uchu, nějak mi se mi to... Lez do ucha. Takže radím, sklenici s kolou bez cukru vůbec nepoužívejte. Tady máte jasný důkaz. Ani škoricu vůbec nepoužívat. Ani skořicu. Já budem krvat. Kurva, mám to v nose, v očiach? Aj v uchu. V uchu. Takže Kurva. tohle asi budeme končit, ne? Ježiš, asi tu kolu vylím do nose. Asi to nalil do nosu. Se tam vystrkej, klidně máme ještě jeden. Já jsem o to úplně celý zasranej, kurva, fix. Můj stůl, můj originální stůl. Takže tohle asi pro... Teďko asi končíme. Ty kokot. A těšíme se s váma u videa. Co děláš? Ty kokot. No těšíme se s váma u Pepsi bez koly, bez cukru a mentosek. Ježiš, to je lepší jak fet. Vidí to, dej pauzu.